Dobrý den, opět vás vítám dalšího videa. Vy, co mě dobře znáte, tak víte, že mám už delší dobu problémy se zádama, což kombinace bolavých zad a dílny, kde se přetahávají fošny a různý vybavení. Materiál není úplně ideální kombinace. Tady jsem delší dobu řešil, jak si v dílně trošičku pomoct, protože na 99% prací jsem sám. Díky tomu, že jsem se loni dostal na výstavu společnosti Felder, kde jsem vyráběl koupací sud, jsem měl možnost odzkoušet, jak dobře funguje jejich hydraulický stolek FAT 300. A vlastně po výstavě bylo rozhodnuto a stolek jsem si pořídil. Zda za to stolek stojí za ty peníze a jestli splňuje moje očekávání, tak na to se dneska podíváme. Jdeme na to. Zcela upřímně, po stolku jsem pokukoval už několik let, ale ta cena je svým způsobem neúplně nízká, to víte všichni, co vlastně jste na stolek už někdy koukali. Na druhou stranu jsem řešil, tak jako řada z vás to řeší, zda by stolek nešel nějako vyrobit nebo nějakým levnějším způsobem vymyslet. Až ta konstrukce vypadá jednoduše, musí být stabilní. Ať jsem důmal, jak jsem důmal, ať jsem vymýšlel různosti, za mě bylo jednodušší ten stolek pořídit. A shodou okolností jsem v tomhle týdnu převážel hoblovku s protahem, co je zatím, to má 250 kg, stolek nese 300 kg. Potřeboval jsem vlastně hoblovku naložit do auta, bylo nás tam málo, byli jsme ve třech, což není úplně ideální, zvlášť v mém stavu. Takže se podařilo přes paleťák naložit hoblovku na stolek, vyheverovat do výšky auta a naložit na auto. Takže bez problému 250 kg zvednu, jak jsem říkal, nosnost 300 kg. A rozhodně ta konstrukce vydrží a je dostatečně stabilní. Teď se stolek trošku projdeme a podíváme se na jeho drobnosti a vlastně uchycení a celý ten systém, jak vlastně funguje. Svým způsobem se jedná o nůžkovou konstrukci, kde vlastně tou hlavní hybnou silou je hydraulický píst, který se ovládá přes tuhle páku. Páka má vlastně dvoustranné ovládání, pokud šlapete dolů, stůl se zvedá, pokud si ji vlastně přitáhnete opačně, stůl klesá dolů. To se teďka ukážeme. Tak, jsme na jeho maximum. Vidíte, že ať budu šlapat, jak budu šlapat, stolek vlastně už víc nestoupne a úplně opačně, zase když budu potřebovat stolek sundat dolů, jednoduchým způsobem nazvednu páku. Ta regulace je plynulá, takže není problém zastavit jakýkoliv úrovni, anebo se zase opačně jenom o kousíček přišlápnout. A stolek máme opět sitej dolů. Nejnižší úroveň stolku bez desky je 40 cm od země, takže pak je potřeba připočítat ještě tloušku desky. K samotné desce, co tady mám, není to originál, k tomu se ještě za chvilku dostaneme. A teď se podíváme na vlastně nejvyšší úroveň a řekneme si hodnoty v té nejvyšší úrovni a tam vám ještě ukážu vlastně tu stabilitu té konstrukce. Nejvyšší úroveň stolku je 101 cm, zase bráno vlastně na tu samotnou konstrukci bez vrchní desky. K vrchní desce a vlastně k těm doplňkům, kterým ke stolku patřej. Neříkám, že mám výhrady, ale ty ceny jsou astronomický. To se podívejte na stránky, prostě sorry, ale teď to myslím za Felder, prostě jsou nereální ceny pro běžného uživatele. Takže já to mám udělanou nějakou obyčejnou desku a bohatě stačí, ale to samozřejmě na kvalitách toho samotného stolku vlastně nic nemění. Neříkám, že tam není spousta fajn vychytávek, různý naklánění desek. To pak platí vlastně i pro tu další řadu nebo pro tu další vyšší řadu stolků, které tam vlastně ještě jsou. Ale prostě v rámci tohodle nebo téhle třístovky je ta vrchní deska prostě cenově opravdu pro mě mimo. Teď vám ukážu, jak jsem vám slíbil, vlastně proč jsem se pro stolek rozhodl. Řadě z vás jsem to ukazoval i na výstavě, když jsme byli vlastně v té Lysí nad Labem minulý rok. Teďka koukejte. Vidíte nůžkovou konstrukci, v tomhle případě je vlastně tady to teďka nejslabší místo kvůli podpěře, protože podpěra vlastně končí až tady a dalo by se říct, že půlka stolu je vlastně bez podpěry.
Já si na schvál vlastně opřu tady na konec té konstrukce. Mám něco kolem 100 kg. Tak jenom byste viděli stabilitu toho stolku a nakolik ta konstrukce je opravdu pevná a kvalitní, že se nebude nějak kroutit extra a bude držet, i když vlastně ta podpěra končí v půlce toho stolku. Vidíte sami. za mě tohle byla věc, která vlastně rozhodla, protože ten stolek prostě je opravdu stabilní a neumím si představit, že bych někde v domácích podmínkách byl schopný svařit něco podobného, co by takhle fungovalo. Všechny kolečka jsou samostatně bržděný. Tak jako všechny kolečka se otáčí o 360 stupňů. K samotné ještě hydraulice a tomu nášlapnímu systému. Já vám trošku přiblížím. Jak už jsem říkal, buď to šlápnete nebo nadzvednete. Samozřejmě, pokud je stolek zatížený, tak dolů pojede vždycky dobře, ale nahoru je potřeba vyvinout trošičku víc síly, ale nic to nemění na tom, že ty kila, které tam jsou a jsou jeho maximum, bez problémů zvedne. Teď se ještě podíváme na ty výhody vlastně v rámci dílny, co ten stolek dovede nebo na co je vlastně fajn a na co se hodí. To je třeba pro příklad v případě hoblovky, tam je vlastně ta výška furt stejná, ale v případě protahu, čím vlastně víc zvyšujete nebo snižujete tu tloušku toho materiálu, tak vlastně tím vejš jede furt ten materiál, který z toho vyjíždí. Což v případě stolečku a zase toho, že jste třeba jenom sám a chcete toho materiálu tam dávat trošičku víc, dáte si přesně pod ten materiál, tam vám ty věci vyjíždějí, opírá se vám to o stolek, nemusíte řešit. Ale zase, po třeba dvou, třech protáhnutích, opět se ten materiál zvedne a není nic snažšího, než zase jdete kolem, trošku si přišlápnete a zase vlastně máte dorovnanou tu vejšku v určitou materiálu. Vlastně druhá drobnost, která je fajn, když potřebujete sundat ze stolu nějaký kus foštiny nebo materiálu, zase dostanete se pod tu úroveň a nemusíte řešit nějaké přetahování nebo zvedání. Můžete se ho krásně snížit vlastně dolů a zase to z toho stolku sundat. V neposlední řadě, pokud potřebuji třeba brousit, někdy se dělají malé věci, vysoké věci, je to už jedno, jestli je skřínka nebo cokoliv, tak díky tomuhle stolku se ta ideální výška dá najít vždycky. Takže za mě ideální pomocník. Kdybych to řešil znova, určitě bych ho pořídil. Moje výtka, prostě co se týče konstrukce, stolek je super. Největší výtku mám samozřejmě k tomu té vrchní desce nebo k těm vrchním deskám a k těm různým úpravám, ale některé věci asi v rámci truhlárny nebo kutilské dílny není problém vyřešit, jako je třeba tenhle stolek řešený tímhle způsobem. Tak dnešní video všechno. Tak jako minule, pokud máte zájem, podívejte se na můj Instagram. V průběhu tam vidíte věci, které prostě na YouTube neuvidíte. A probíhají tam různé ankety. Tak jako byla anketa nedávno, jestli chcete vidět moje nepovedené projekty, což se očividně zalíbilo, takže video bude, to je 100%. Jenom musím připravit. Ale jak už jsem říkal, podívejte se na Instagram. Jsou tam věci, které na YouTube neuvidíte. A připravuji nějaké soutěže, takže by bylo škoda, aby to třeba uniklo. Protože s velkou pravděpodobností budeme soutěžit i třeba o epoxidový stůl z ořechu a další věci, takže hlídat, aby náhodou něco neuniklo. Děkuji za čas, který trávíte u mých videí, děkuji za super komentáře a vaše příspěvky, je fajn, že je tam spousta normálních lidí a že se s vámi rád normálně komunikovat a jako vždycky u dalšího videa se budu těšit na shledanou, mějte se hezky.